Nové turistické produkty v Mimoni. Workshop s názvem Nové turistické produkty v Mimoni uspořádalo město Mimoň 29. listopadu v Městském muzeu. Program obsahoval prezentaci programu workshopu, seznámení s projektem Rozvoj atraktivit cestovního ruchu v Mimoni, prezentaci nových produktů, které byly vytvořeny v rámci projektu, dále pak diskuzi a prohlídku muzea a Božího hrobu s odborným výkladem pana inženýra Jiřího Šťastného. Tento workshop přinesl kladné ohlasy ze strany návštěvníků i organizátorů. Naše město se stává stále více cílem turistů. Projektový manažer Petra Tomášová nás v naší reportáži seznámí s novým projektem, které město chystá, aby bylo za čím do našeho města jezdit. Tak dneska jsme se tady sešli 29. listopadu na workshopu Nové turistické produkty. Tento workshop vznikl z projektu Rozvoj atraktivit cestovního ruchu, který probíhá už od října, neboli byl schválený v říjnu 2010. Cílem bylo informovat okolí, informační centra, městské úřady v okolí, informovat o nových produktech, které jsme tady vytvořili. Nové nápady, které můžou vlastně v budoucnu použít i oni, jaké máme s tím zkušenosti a následně, jaké zákazníky jsme si tím získali. Informovali jsme, že jaké další výstavy nás čekají, jaké zákazníci nás navštěvují. Následně jsme informovali o produktech, jako například DVD, které jsme nechali natočit, týkají se otevření muzea, následně rok užívání této krásné budovy a potom další DVD se týká Mimoně a okolí. Samozřejmě následně jsme i tyto DVD pustili, aby měli možnost vidět naši tvorbu. Dále jsme ukazovali letáky, které jsme vytvořili i s mapou pro návštěvníky, kteří nás navštíví v době hlavně letních měsíců, protože tyto letáky obsahují turistické trasy, cyklotrasy a historické památky. Potom pro návštěvníky, kteří neznají vůbec Mimoň a chtějí se lépe zorientovat, máme tady přímo leták o Mimoni, kde jsou organizace, které dost nejčastěji se používají. Myslím si, že tento workshop měl veliký úspěch, protože jsme upozornili na sebe i tímto směrem. Byly nám sděleny nějaké další možnosti, jak se můžeme inzerovat a propagovat v jiných městech, takže bylo to ku prospěchu i nám. Kdo vedl přednášky? Přednášku jsem vedla já, Petra Tomášová, potom můj kolega Pavel Škubal a pan Šťastný byl natolik hodný, že provedl návštěvníky na tomto workshopu muzeem a Božím hrobem. Koho jste na tento workshop pozvali a jak jste byli spokojeni s účastí? Byli jsme velmi spokojeni s účastí, pozvali jsme okolní města, takže jsme kontaktovali městské úřady. Například z České Lípy nám přijeli, z Kamenického Šenova, navštívila nás i paní Strnadová se svým kolektivem z Lagut, vlastně v tomto městě sídlí. Potom samozřejmě měli o to zájem i naši pracovníci na městském úřadě. Tento projekt skončí v roce 2013. Samozřejmě už určitě máte nějakou další vizi, pustíte se do nějakých dalších projektů? Chtěli bychom se pustit do dalších projektů, je to samozřejmě v plánu. Zatím uvažujeme, jaký další měkký projekt by to měl být. Myslíme si, že by bylo vhodné i do toho zapojit obyvatele, které se k nám přestěhovali, ještě tady neznají tu kulturu a myslíme si, že půjdeme asi tímto směrem. Pavle, ty jsi byl jedním z přednášejících. Co bylo obsahem tvé přednášky? Obsahem mé přednášky hlavně bylo seznámit návštěvníky s tím, jak probíhala rekonstrukce tohoto objektu, jak tento objekt nebo jak projekt, který byl realizován, byl finančně náročný, jaké byly problémy v rámci projektu a vlastně jak ten objekt dneska slouží návštěvníkům a turistům z celého širého okolí.
Pavle, ty jsi odborník přes financování. Mohl bys nám přiblížit financování těchto dvou projektů? Já bych to vzal velice krátce. Jedná se o dva projekty. První projekt je již dokončen, vyúčtován a jedná se o projekt rozvoj cestovního ruchu v Mimoni a ve Zlotory. Tento projekt nás stál 22 milionů korun, přičemž částka dotace se pohybuje kolem 15 milionů korun. Za tuto částku bylo opraveno muzeum a vytvořeny další turistické produkty, které již mohou návštěvníci najít v informačním centru. Druhý projekt je nyní v běhu, jak už hovořila paní Tomášová, tak projekt byl schválen v loňském roce, od letošního roku už je v plném proudu. V rámci tohoto projektu už vzniklo několik letáků. Dále tento projekt informuje občany a návštěvníky o připravovaných akcích muzea. Dál vzniká vlastně DVDčko Mimoni, což bude vlastně takový šestidílný seriál, kde bude zachyceno vlastně taková ta mravenčí práce, kterou město již po několik let provádí, ať se to jedná o to vlastní muzeum, ať se jedná o další památky, ať se jedná i o blízké okolí. Zasáhne to vlastně, řeknu, nejširší množství okolí celého mikroregionu Podralsko, protože jsme součástí mikroregionu Podralsko a musíme ho propagovat. Ten projekt je zhruba za 3,5 milionu korun, má být ukončen v roce 2013. Z tohoto projektu jsou hrazeny náklady spojené s propagací, jsou tam náklady spojené s výrobou těch propagačních letáků a propagačních předmětů. Dále jsou tam náklady spojené s platem projektového manažera a další výdaje, například třeba i reklamní plachta, kterou dneska můžeme vidět na objektu Domu kultury Jalsko.